Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a v tomhle videu jsme tady společně s Ajou. Ahoj. A po dlouhé době máme konečně video na tomhle YouTubeovém kanálu. Moc se omlouvám za to, že jsem nevydávala videa, ale prostě neměla jsem přístup ke svému YouTubeovému účtu, takže doufám, že si tohle video užijete a můžeme jít na to. OK, kam máme jít? Tady jsou ty fobie, jaký se vypadá. O, prosím tě, ne výška, jo? Prosím tě, abych se posrala. Jdeme na výšku. Já ti Pojď, Ale já mám strach z výšek, ty kun... to je jedno, dělej. OK lidi, takže pokud máte strach z výšek, tak se moc na to nedívejte, ale můžete, víte co. No, jsme mega těším. Jej, a teďka začnu videa vydávat trochu víc. Yes, ale netěším, že jsme naše fobie, tak to dáme. Jo. Ne, kámo. Ne! Na první kameru ti pí... Proč se má tak pomalo? Co to kurva? Kde seš? Já to zasypla. Pojď lízat. Jedu skočit. Elevatore, elevator. Musíme jít tam. Ne. Jo. Pojď. Ne. Oj. Ale já spadnu, to je moc hubený. Dobře, já se taky pojím. Ne, já nejdu. Nedívej se dolů, nedívej se dolů. Já se chci podívat. Já spadnu. Já ranuju. Cože, ty remuješ. Jo, ramuju, no. Pojď. Já se Ty vole. Ty jsi cípla. Ne, já budu. Jo, už jsem chcípla. Pak rakla. Jsi až protože jsi chcípla hned na tom prvním. Ups, já jsem taky spadla. A fuj, to je nechutný. Zase až čekej na mě. To není. O, bober. Nevadí, jdeme tam. O, kur! Jsi taková pytla. Ty jsi spadla? Ne, ale malenko to by. Já, dívej se furt ty na to lano a jdi rovně. Že máš Attilový vlasy. Ne, že se máš dívat na to lano a jít rovně. Ale to teď vypadá na stravu. Tak máš jít rovně. Já jdu, ty debil. Ale to nejde, já to nevyrovnám. To zvládneš. A bolí hlava. O! A ty tam porovnám není. To nevadí. To máme jako překonat, chápeš? No, ale to není můj strach. No ale tohle je celkově scary, ale ne za stolik. Ale asi teďka je, když to vidím. Jakoby když se bojíš v reálném jako životě. Tak jakoby, já se nebojím výšek jako třeba z letadla. Jako. Mě to někam joinlo. Kamo, to je hezký, ale já si vypadá. Já to dohrála. Teď to zvládla si. Jej. OK, čekám na tebe. Potom budeme tajit tak. Jo. Je also dark. Takže that's mine. Ano, budeme postupně Jak chceš ty? Já bych šla jako na ty, který já jsem koukal.
Aha. Co tam je... Ok. Agarofobia. Ne. To je jak Demogorgon House. O, hodiny! Dobrý dědo. Ne, tak to je babička. O, tady máme jít. To bude... O! Já nevím, co mám dělat. Já nemůžu jít nikam. Co se děje? Ty vole. Já počkej, já musím dát líp, já bych mě líp to, O! O! Co se děje? Ne! teďka nevím, ale jakoby já jsem to dala podpojit, protože já jsem to dala padala jo. OK, já ti ukážu, co máš dělat, jo. Tady jdeš tam těm dveřím a prostě na ně zmáš. A to je jedno, že spadneš do vojdu, prostě ono ti to pak mělo vrátit zpátky. OK, pojď. A já myslím, že máme tam jít znova. Ostatní nejdou. Můžeš to zkusit. A prostě tam nemůžeš jít. A zkusit tam, když tak, jak to odepneš, tak to tam zkusí. Takže asi jiný dveře. Jsou zamčený. O, ty jsi něco jadem. Méčko. A jo. Fakt? OK. Já jsem dělala. Počkej, nejde. Zkontroluji to trpí. Nevím, co mám absolutně dělat. Viděla, kurva, nic hejbe. Nevím, co mám dělat. Kámo, já mám mega, kámo, když jsem třeba u babičky, mě serou ty hodiny, kámo, vždycky, když jdu chrápat. Do jakých? O! Prostě mám razený víc. Fuj! O kurka! Šum, kámo! Já ti to pak ukážu na videu, kámo. To je mega nechutný, jak je to zobrazený. No jako asi jo. To jsou plechovky. To vlastně nemůžem dělat, fuj, ale já to tak nemůžu hýbat, fuj. Dobrý, už to má lepší. O! Jaká to je fobie? Myslím, že jakoby víš, jak jsme do těch dveří vešli. A jak jsme vylezli ven. No tam to mi píšou, že jako je to jako město, že se ti jako starat předtím, než máš jako zajít. Ale
Někdy se dívej z toho okna, protože mám pocit, kdyby se tam vždycky něco pohlo. To okno je úplně, jinak úplně otočené. No, jako ne, ale tady kde se šáky. Tam Tohle nevím. bojím se to jak pobek. Já to chci na to. Počkejte, ty bolí. O můj bože. Tak asi tyhle. Zkus tyhle. To nejde. Tady tyhle. Kámo, to se zrychluje podle mě. Kámo. Já mám asi halušky. Nepřijde ti, že ty zrcadla, že ty obrazy nějak padají, jinak jako, že jsou nakřivo. Mami! OK, podle mě to je z toho, že se úplně jako zblázníme do bobka. O! Každá jedna z nás si komu že to každá z nás musíme otevřít. No tak to mi poser, tam nelezu. Jdeme. Pojď. Tady nic není. Tady nic není. Pojď! Fuj! Kam udělali do těch, do toho? Tady. Udělej, otevři to. Udělej, otevři, to ti říkám. Já to nechci! Já se bojím, kde je? Pojď rychle. Říkám, pojď. Ale kde seš? Já tě nevidím. No, mami. Já tě taky nevidím. Já tam nejdu, mami. Může to jít do prdele? Já se poseru, pokud to na mě hodí jumpscare. Ono to jde blíž, říkám. Ne, ono odjezdí dveře. Ono jdi dopředu k tomu. K tomu mám jít. Protože jinak neotevřeš ty dveře další. Dělej do... Ty ještě nejseš se mnou? Kde seš? Já jsem na začátku úplně u těch obrazů hned. U těch dveří, jak vždycky přicházíme. Já ti tady nevidím. Ne. A tam je si ten cápek a on na mě už nekouká, on kouká pryč. To je úplně to... On kouká, ale ne zaře. Hodně. Mamínku. O, proč mi nejdou otevřít ty dveře? A jo. My máme. Ne, kámo, říkám ní, kámo, chabre, jdi do prdele. Kamo, já nejdu stejný. Fobie ever.
Počkej, potřebuji nějaký potiší. Dobrý, bude se na mě naštěstí nedívá. Ne, ale... Mami, Počkej, a to dívá na ty dveře, máme dveře. ne, Teď se na mě dít. ne, na mě ne. Počkej. Ne, třeba ty dveře pod ním. Nejde to. No, víš právě. Zkus zase ty přední dveře. Teď. Ne. Co mám dělat? Hej, já jsem teďka zase nic. Fuj! Ono to tam není! Ty jsi... Borec rozbil kámo talíř. Já už můžu jít. Já taky. Oh my god! Já jsem ve Vojdu. Ty jsi byla tady chvilku. Já furt padám ve Vojdu zase. Ne! Já to hrát s tebou znova nebudu, ti říkám. Já zase padám ve Vojdu. Tak já to dosku... No, lidi, jestli chcete tak fakt já dát díl, tak to ostatní sobě, takže Yep. na to můžete popravit. Ještě doděláme ještě tam tu, protože tam nám fakt jako nešla. Aha. OK, lidi, jsme tady. To je. Ty vole, my sem budeme dávat taky sračky a on my ty, jak tam budeme to, tak my budeme něco hledat a porec po nás bude hledat, běžet. A my sem budeme dávat ty věci, já to vím. Nebudeme chodit. To je. To je. Maminko! To je dobře. Pápa. Asi ne. To si děláš prdel. No nevadí. Počkej, Turma, pojď, ne. Turma jsme přišli, tak Turma se vrátíme. Pojď, Turma, jde se dlouhý chodby. Když tak se vrátíme. Tak dělší poster. Dobrý, tak skvělý, že nejdem všechny postery, vole, a se vrátíme zpátky. Počkej, tak se vrátí tak zpátky. OK, teďka jdi rovnou to cestou, jakože úplně dopředu. OK, tak jdem prvně tam a pak jdem zpátky. Ej, jo, toho se bojím, kámo. Jdi rovně. OK, tak tady ne, tak běžíme zpátky. Já bych šla teďka tady a pak bych se vrátila tam. OK, tak tady nic. Běžela zpátky. Jdem tam. Kámo, já už jsem se ztratila úplně. Kámo, jak koně to zní. Víš o tom, že máme je obrátky? Myslím, že jich bylo 6? Nebo 5? A jakoby bude v prdeli to, když to nenajdem, že jo? Dobrý. Kámo, už za mnou budu nejde. Počkej, tak jdi tam a já jdu tam a pak se vrátíme z toho. Tady taky hovno. Vrátím se zpátky. OK, ty jdi tam a já jdu tam a zase se vrátíme zpátky. Tady je další cesta, tak pojď ke mně. No tak jsme přišli.
No way. Teď jdi tam a já jdu tam. Já teď mám tam Fakt? Ok, já jdu k tobě, protože tam mám hovno. Ok, běžím. kam jdeš. O, tak já jdu tam a ty jdeš tam a pak se vrátíme. Tady mám taky další cesty. Já tady. No, okej. Já to našla! Vážně se pojďte. Pojď ke mně! Ať vidím. Pozor, tady je ten cigán. Vidíš to tam? Chybí nám jeden. Exit je open. Pojď. Tak pojď. Oh my god, mi to dali. Ok, tak jdem na další? Jo. Já bych dala poslední asi a pak bys... Tak jo, lidičky, to, že teďka dáme poslední. No, tady počkej. Když jsme... Ty ne, ta nebude. Já zkusím najít moji fobii, aby jsme se dali... Fine. Jak zkusím najít moji fobii? Dream? Peťulko, to je moje fír. Ok, tak můžem. Fasmofobie. Miluju ghosty, kámo. Se budou dva. O! Pokud nás bude časovat duch, tak si poseru. A budeme ránovat, to se mi nelíbí. Já myslím, že Bobák bude tady. To je divný barák. Je to divný barák. Takový divný. Oh my god! Já jdu hledat ghosty. Počkej, co to máš, Polar? Počkej, to uvidíme duchy. No, asi jo. No tak já vidím, jak svítíš, takže... Ale já nemám to, ty nějaký věci. Tady žádní nejsou, počkej. Máš jen 3 věci. Já jedu hledat, já tam mám na tu energii. A potom se na ně podívám. Můžu úplně libět všude, ty. Zatím nic nevidím. Ok, já mám zatím zelenou. Počkej, tady je strašně moc stupňů. Fakt? Jo, tady Show je me. 19, 22 stupňů, 20, 17, 15. Chci. Já to nemám, to je škoda. A já mám inventory, čekej. 18, 15. Já mám blacklight. Já mám taky blacklight. Akorát blacklight nám myslím, že bude na hovno. A myslím, že i ten MF, ten Polar Rain, myslím, že nám bude na hovno. Tady nic neukazuje. Že by to někdo byl. Jakože vůbec nic. Ještě přitom je strašně málo stupňů. No, OK. venek chápu, protože venek to je 15 stupňů, 20, 17, 15. Ale fakt nic není, brácho. 17, jiný, jakoby správně, když je, jakoby, jak to říct, když je ten u tebe duch, tak je nejmín stupňů. Tady vůbec nic není, kámo. 19, ono to začne. To se nějak jako nebojím. Tak já se taky teďka nebudu přijít. A to ještě radši projdu. MF nic nemám. Já taky ne. A v tom Palaro Invasion taky nic.
Kámo, ty nic není. Hele, a jsme zatím v té hře jako málo chvilku. Oh my god, my můžeme jít i dál, myslím. Já vím, no. OK, šetři si baterky, jinak ti za chvilku dojde. Já ani nepůjdu. Cože? Cože jsi? Že jsi se chtěla lekla a teďka, jak kdyby někdo udělal zvuk. Tam něco jak kdyby blikalo. Když si dáš tu paleroň, tak ono se ti někdy uvědá jaký čárky. Počkej, já teďka používám ten. Počkej. Já jako fakt nevím, co dělá tady to světlo. O, dobrý, funguje mi. To taky nevím, co dělá. To si když tak vyhledáme. Jako světlo, jako nějaký stopy. Nebo něco. Já nevím. Tak by se rádi v lese a vyjde pana hovno. Kdo k tobě? Neměli bychom se vrátit. No. O, tak ne? Jako pilka. Ty mě to píplo. Kde seš? U ty poslední. Kolik jsi měla těch? Mě to píplo, ale. Píplo. Ale nevím, jak A se jo? dostaneš. Počkej, ale nějak začíná. Já tam asi... Hele, a teď tady už nic není, kámo. A to mě pípalo. Mě to píplo jakoby jenom jednou. Tady, to píplo, tady. Ha? Pak jsi vydala doprava nebo doleva? Pípe. Ale mega mi to pípe. Kolem mě, Jo, už tě vidím. tudy kolem mě to bylo. Já se podívám, jestli je tady nějaká energie. Ale zůstaň, u mě ti říkám. Vidíš? Dvě. Já to u tebe nevidím. Počkej. Ty vole, 3, kámo. Nástup. Je tady žádnou energii teda v tom polar nevidím. Já vidím. To vidíš, jak glitchuje, to je ono. Zase tam ne. Oni jsou tady, oni jsou před... Ne, už Ty vole, tady ale. Tady jsou 3, kámo. Však jo, protože já když jsem byla u tebe a bylo tam světlo. Pojď k tomu světlu. Protože já když si dala tohle. Tak já jsem viděla, pojď sem blíž, tak jsem viděla, jak září ta tvoje postava. Pojď sem. A pokud já zkusím na tebe backlight. Vem se furt pípalo. Asi dobrý káky. Tady jsou 2. Tak. Jo no. Nevím. Jdu dál. Nic ne. Pípe. Tady není. Tak tady by to bylo mohlo být nejsilnější. Tady kámo, podle mě jak jsou tady ty hvězdičky, tak tady byla nějaká ta. Tři tady mám. Ale nejsou, co jsem pole. Já jdu na vrch. Já jsem tady nějaký jídelně a mám tady moje 2 teď. 3. 2. Tady asi... Ty vole, tady jsou 3, kámo.
paní doktora tady a... Počkej mě navrch, kámo, tady jsou 3. Když tak se podívej z okna, pokud tam máš. Mám tady. Dívám se, ale vidím to. OK, tak tam zůstaň u toho okna. Máš tam nějaký světla? Mě nikdo není, takže já jdu za tebou do baráku. No, tak dívám, dobré. OK, jsem vevnitř. Tak to umřeš. Ty jsi umřela? Ten duch tady si chodí. Ne, umřel. Tam si naproti? O, jako klidně můžeš. Jsem dole úplně. Ale já nevím, jak se mám dělat s tím duchem. Už tady ty dveře nebyly zavřený. Teď ne. Jaký where are you? Jsem dole. Kde? No, dole. Úplně dole. Pečku, tam kde jsi? Tady, pojď. Oh, oh my god, čus. Pojď. Krásně. Tak ty jsou tady. Já jsem myslela, že já jsem totiž našla úplně nikde jinde, víš. Duchu. Tam tady ještě není, on je až ve třetím. Ty vole, tady bylo, kámo. Tady to bude hodně pípat, ale tady dveře nebyly zavřený, tak se to Ty mi nic nepípe. Ty mi No, pípe teď- jeden. Ty vole, 3. 4 tady strašně pípaly. 3. Mě pípaly 4, ale je duch. Fakt. Jo. Ty vole, on tě zabil. Ty vole, on jde po mně. Že ne, že to jako nepůjde. A my už jste? Oh my god, já jdu pryč. Ty vole, Já nevím, kde to je. já nevím, kam ho zdrhnout do prdele. Maminko. Kurva, nevidím ani Už jsem tam. Ty jsi tady se mnou? Ne, já jsem jdu. Já jsem neviděla, že půjde až takhle. Oh my god, mami. Kam mám utíct do prdele? Co dělá tady? Kde seš? Proč je tady? Proč je tady? Proč je tady? Proč tam je? A dobrý, teďka tam musíme jít, chápeš? Jako samostráv. Tak. Ty vole, dělej, běžíme. Doufám, že nejde po nás. Tak kurva, jde? Ne, dobrý, stojí. Tak pojď. Dobře se tam nalákala. Okay. Nalákala, protože ze nevěc, jo? Tady na zdi. Ruka. Jo, ale já už ji tam nevidím, nevím proč. A takhle nohy. Teď ty všaky nejsou, nevím taky proč. Tady nic není. Tady by to měly být nohy. Noha. Jo, no. Tady byl duch. Duch. Aha. Tam je taky ruka. Kde? Tady pojď sem. Já to nevidím, já vidím jenom hajzlu. Tady je... Čekej. Pořád máme 2. Fuj, to je žlutý. To nebyl žlutý nahoře. Fuj. Ale to není tady vedle žlutý. A jo je. A počkej, nic není. A co teda mám dělat? Tak asi se máme nechat obě 2 zabít duchem. Tak já mě zabil.
No a mě ještě ne. Asi má nás zabít obě. Já nevím. Jak ne? Když tak si o téhle hře přečtem víc. To. Lidi? OK. A nejdu první. Já jsem si díval, jestli tady něco novýho. Ne, nejde. On chodí tamhle. Bože, on je zase on chodí vedle. No. Ahoj, kde seš? O, Bober. No, tak pojď se zabít se mnou. Aha. Dává nějaký jumpscare? Jo. Ne. O, Bubák. A to bylo, jsem se nelekla. O, ty vole, já jsem zase na začátku. O, tak to nevím.